čutí někdo do čutí. Zkusíme ho oběc. Já zkusím oběc, protože... Ty vole. Je škody na to, že to jsou. Já bych jel furt. Když tak to kepnem. Jo. Tak já zkusím nasvítit toho tortoise, hele, já jsem plnej. Au. Dal jsem mu nějaký kritikal, ale nevím jaký. Já
svině mi dal pás. Tak ho pojď dobít. Ale dobrá na závěr, ne, tyjo.